Zdravím všechny, kteří se v tuto dobu díváte na toto video. Já jsem MrCreeper.cz. Jsme tady zpátky u hry Borderlands. Opět i hned potom, co jsme skončili. Dobrý den, ale já jsem tady zpátky s naším oblíbeným kolegou. Já vás taky zdravím. Já jsem tady, pardon, já jsem tady byl trošku zaneprázdněn. No, zaneprázdněn jsme všichni, kteří páč, tato hra je vysloveně akční, i když je to RPGčko. Dá no se říct. Tady je naše poslední kytička. Ano, a tamhle vidím zbraně rovnou. Já zatím... Nic moc teda. Ale vypadá to celkem pěkně. Vypadá, no, ale jaký to je? Nechám si to. Tak. O, salaka pau. A v minulém díle jsme vlastně skončili, jak jsme zebrali pár kytek a umírali se skakama. Jo. Myslím, že ten minulý díl nazvu Prohráváme válku se skakama. To je konkrétní. Já se tě budu pokusit kryt. Jo, děkuju. Mám tu totiž s ním mám menší čajový dýchánek. Ano, vidím. Jo, kde je ten parta? A pardon. Jo, ani jsem tě klid nemusel, čeče, já jsem se vůbec netrefil. Aha. Tak to by si koupil nic. Chci si něco koupit? No, já vlastně potřebuji něco koupit. Nevím, já teď tady dobrý, ten skak po mně nejde, mám štěstí. Nevím, já se podívám, co mám a uvidím. A my už jsme levely 9. No, takže bychom vlastně mohli vyrazit na bohera. No, ale ukáž, je tady něco zajímavého. Fire resistance, ok. Tak. Čekáte, já si tady potřebuji jenom něco porovnat. Ano, mám teď už jasnější, mnohem jasnější. Tak můžem? Já si myslím, že asi, nebo vydrž, já si nakoupím ještě nějaký náboje do toho, do brokovky. A můžeme. Tak já prostě miluju. Teďko je momentálně pátek, večer. A já my už jsme nahráli asi 10. No, už jsme nahráli asi 10 dílů. No, spíš. Teďkom to bude asi 8. No. Tak já prostě miluju. O víkendu si prostě lehnout, když je špatný počasí, mlha, deště a tak. Prostě si lehnout, uvařit. Nebo prostě si přijít k počítači, uvařit si čaj, když máš ten čas. Já jako jsem na počítači celkem dost, protože tam, kde bydlím, tam tady nemám žádný kámoše. Mí kámoše bydlí daleko, docela ode mě. Myslím, že 10, 12 nebo 13 kiláků. Jo. No, celkem... Vydrž chvíli, mě někdo volá. A to je celkem dost na to. Jo. Mě baví vždycky. Tady se mi hodně líbilo, že někomu můžete uskákat k smrti. Prostě na někoho skočíte a budete na něm skákat tak dlouho, dokud ho nezabijete. Teda aspoň, že to tak bylo. Myslím, že za to je nějaký achievement. Omlouvám se za zdržení. Nebo už já jsem tady poral se skagama. Aha. Tady máš bednu nábojů do brokovnice. Jo, děkuju. Jsem teďko divákům vysvětloval o tom, jak je
Jak je super, když na někoho skočíte a budete na něm skákat tak dlouho, dokud ho nezabijete. To znělo pěkně dvojsmyslně, no ale... Jak tady má tu nohu, ne? Oh, dostali jsme úžasný snajperky. Ještě pane, jak tam má tu nohu. Jo, jo. Já myslím, že ta noha už asi fungovat nebude. Tak co na tu snajperku říkáš, vezmeš si? No samozřejmě. Já si teda nechám brokovnici asi. Je docela přesná. A hlavně se rychle nabíjí. Aha. Měli by si měl vzít asi ty. Já prostě nemám rád střílení. Ale prostě teda střílí docela rychle. Nabíjí se to rychle. No teďka tak, málo nabíjí. To myslíš, mohli bychom už zkusit Boneheada? No samozřejmě, proč ne? Dílá mě prvky. Jsem těsně za tu. Dobrý, můžeme jít. Tak, já mu jako klasicky dám headshot a pak už ho nějak dorazíme. Jenom zkontroluji, jestli nemá lepku. Snit. Jo, nemá lepku. Ne, vedle. Vypadá to docela dobře. Pro tebe. Jo, ale trošku dostávám. Já taky. Ajaj, ale zkusíme ho udolat. Ale chceš umřít, já to vím. Už ho skoro máme! Ne! Ten pachan se stává! No, hele, tak já ho už jsme ho skoro měli, takže já si zajdu asi pro náboje do brokovnice, teda do brokovnice, do snajperky. A zkusíme ho dát. Jo, jenom kousíček zbýval. Takový malý kousíček. Ale já bych na něj mohl zkusit používat tu moji ohnivou pistolku. No nepoužívá s náhodou. No ale až ke konci. Až ke konci. Takže náboj se nechopil, granátku. První čel. Vatrejko. Sniper linka. Už se tam měř dobal sentrina. Tak, jsi připraven? Jo. Ajaj, máme tu malýho psycha. Už je mrtvej. Pomůže ti, hledal jsem. Tuhle snajprovku minul. Tak já se pokusím pro tentokrát neminout. Ty jsi minul? No jo, minul. Kritikál, jo, headshot, další kritikál. Nic zasmání. Jo, jo, jo. Jasně, že jsi. Oh yeah. Hele, vypadala z něj docela dobrý SMGčko, chceš to? Můžu si to vzít? Můžeš. Děkuju. Ty vole. Ne, já nechci tu sniperku, ne. Já ji nechci. Nechci toho.
Oh, tak to je luxus, kámo. To zaměřování, ty krás. Já jsem teda skoro mrtvý, vidím, že ty taky. Ale dělali jsme ho, což je úplně úžasný. Oh, hromady prachu, tohle máme vzít. Já jsem na ty prachy zůstal s úžasem. S úžasem civět a neřekl jsem, že to má ani slovo, teď jsem byl momentálně mnoho. Jo, to bylo víc. Já se v rychlosti navrátím do tábora. A já taky. Proč nic neříkáme? Nevím. Protože jsme ještě oba překvapení z toho, že jsme to blbá dali, s prominutím. Je to blbne. No jo. No. Ježiš, asi si dokoupím životy. Já jsem teďka šel úplně někam jinam. Teď už budeme mít auta, ne? Ano! Tak, a já mám no, já každopádně ale jedu do tábora a nejdřív si nakoupit životy. Aha, já mám novou úroveň. Tak to jo, a ještě si dám skill, aby nás to sentry naléčilo. Tak. Tak já si k tobě nasednu, chceš řídit? No, nechci řídit, a to tady v téhle, že vůbec neumím. Myslím, že FKM děláš boost, ale tudy asi ne, Štěpánek. Kudy máme jet? Nebo kam máme jet? Zkusit tohle cestou. Dobra. Fko mačkni. A tady tohle to si jeď. Fko, Fko. Počkat, já to mám na Včku, promiň. Tak Včko. Já totiž mám, já jsem si dal mílý atak na Včko. Teda mílý atak jsem si dal na Fko a tu speciální schopnost na Včko. Já si budu navigovat zpátky. Ano. Ne, tady ne. Tak kam? Jeď prostě to cestou. Jeď. Budej. Já promiň, ono se to trošku si budu muset chvíli zvyknout na to ovládání. No? Tak jeď. Jeď. Zatoč. Fajn, a jsme tady. Tudy. To se mi to docela brutálně laguje. Ježiši, já ti řeknu, že to SMGčko, to je úplně úžasné. To si tady toho drsného skaka dá na pár rán, jo? No, oni jsou dolami ty skakové. Jo, kde je? Tady jsi ještě tam. Kde pak jsi? Aha, tady nahoře. Tak to tam vyber. No já si myslím, že pro dnešek už by to stačilo. Ano, brutální pokles FPSek. Takže já to pro dnešek ukončím. Pokud se vám video samozřejmě líbilo, tak nezapomeňte dát like. Pokud nelíbilo, tak dejte dislike. Já se s vámi loučím. Ahoj.